Takže ta jedna cesta je jít tou formou toho trošku se uskrovním, nebudu jíst furt všechno, nebudu se přejídat a budu si vybírat jídlo, které bylo vyrobeno eticky. A druhá cesta je, nebudu se omezovat, budu furt žrát tak, jak jsem žral doteďka, protože to se jinak nazvat nedá. Teď mi bude někdo říkat, že nesmí mít tolik toho hovězího masa. No, on mi Bill Gates vyrobí to falešné maso, kterým tady budeme teď zachraňovat tu planetu. Jo. Místo normálního masa si vyrobíme něco syntetického v bioreaktoru, nevím teda z čeho, ale ten tuk tam má být z řepkového oleje. Ale soudruzi ve Spojených státech už vyrobili řepkový olej, který má podobné složení jako rybí tuk. Takže on nás to jako, tohle to nás má asi nějakým způsobem zachránit. Podle mě to je prostě cesta do pekel. To jenom, když to vezmu v tom zemědělství, tam se taky dělali takové experimenty, že kráva je přežvíkavec, že jo? Ale ono to je velký hovado, těžký, že jo? Teď chodí, že jo? Někde je s tím práce, že jo? Vyprodukuje spoustu těch koláčů zelených a fučůra a tak. Což jsou ty argumenty, že jo, všech těch lidí, kteří říkají, že to hovězí maso je jako špatně, že ta kráva je fakt jako hrozně neekonomický nástroj. Prdí, že jo, strašně, produkuje strašný množství CO2, metanu a dalších skleníkových plynů. Takže my jsme se třeba učili takovou jako perspektivní strategii, jak se tohodle trošku zbavit, je to o tom, že ty krávy nacpem do toho bachoru polystyrenový koule, aby ta kráva měla pocit, že je najezená, že má ten plný žaludek a ty živiny dáme ve formě toho vysoce průmyslově zpracovaného koncentrátu, takže hodíme lopatu šrotu. A ona dostane všechny ty živiny. No bylo to, říká, ještě se to dá recyklovat, že ta kráva penajatka, ten bachor se rozřízne, ty kuličky se opláchnou a dají se zase jiný krávy. No to je jediný problém, ty krávy jsou přežvíkavci a ten polystyren se nedá krkat a přežvikovat, že? Takže experiment nevyšel. A já mám pocit, že tohle jako se zkouší s náma, s lidma, všechny takovýhle jako podobné věci, kdy jako se řeší, co ještě všechno vydržíme, ale hlavně, že se to vyrobí, že vlastně ty z mého pohledu velmi zbytečné potravinářské firmy, mnoho velmi zbytečných potravinářských firm, protože stále něco vyrábět. Ono taky, myslím, že Brazilci vytvořili klasifikaci, která se jmenuje NOVA, klasifikace, kde dělí potraviny podle svého průmyslového zpracování nebo stupně průmyslového zpracování, s tím, že jaksi nejhorší je ta čtyřka. To jsou ty, to rozeberu, že jo, na ty součástky a poskládám z toho úplně nový jídlo. A tam jednoznačně v té charakteristice je napsáno, že tyto potraviny mají jediný cíl. Vytlačit z trhu základní potraviny, ze kterých si my lidi chystáme svoje normální jídlo. A v podstatě to tak vypadá, už se to daří, protože v západní Evropě tyto potraviny v našem stravování tvoří 40 až 60% toho všeho, co skonzumujeme. A teď jsme teda strašně zvážnili, protože na tohleto téma vysoce průmyslově zpracované potraviny už dneska existuje celá řada rozsáhlých studií, které říkají, že nás ve svý podstatě tyhle potraviny zabijí. Přesně tak. Takže jsou to dvě cesty. Buď půjdu, řeknu, nepotřebuju tolik, nepotřebuji každý den pytel čipsů a nevím, co všechno ještě k tomu dalšího a 2 kila hovězího, jakože se mám dobře. Z toho taky navíc rychleji onemocním ze stárnu a zemřu z toho přežírání. A hlavně z té kvanty toho masa, a to říkám s tím, že to maso mám rád, nejsem vegan. Kdyby náhodou jste někdo myslel, že jsem úplně ujel už někam, jim maso, jim ho rád. Ale nekoupím si maso od tady v těch velkých farmářů, co mají ty 20-30 tisícový, 40 tisícový a ty krávy tam žijou v tom koncentráku a to je přesně to, co pak znečišťuje to životní prostředí, ta obrovská koncentrace, že těch zvířat na jednom místě. Takže maso mám rád, myslím, že tam patří, ale nemusím ho jíst 3x denně, že? Tak jak to bejvalo prostě v minulosti, kdo, jak říkal Jirka Paroubek, kdo z vás to má? No a jsi teda optimista nebo pesimista? Vnímáš to tak, že to lidstvo upadá, nebo že se naopak probouzí? Asi je to možná příliš obecná otázka. Je to asi na individuální úrovni. Já bych to řekl jako jednoduše ze svého pohledu.
toho výživáře. Ti, co žerou ty vysoce průmyslově zpracované potraviny, tak ti upadají. Protože mimo jiné si tím poškozují svůj střevní mikrobiom, který je velmi úzce spojen s tím, jakou mají náladu, jak přemýšlí a tak dále. To znamená, tam dochází k poměrně značnému devastu. A ti, co začínají přirozeně, tak se možná přece jenom trošku začínají probouzet. A já to třeba vidím i na svých klientech, a to je přesně to, co jsme se bavili, jako ty věci, jak se mění, jak vlastně tady zmizely ty škodiči. Tak já, když se byl objevilo, jste to, co jíte, tak jsem tam měl mraky lidí, když jsem říkal, už tu práci nechci dělat. Prostě tady faldíček, tohle doplavek, jako blbosti, jako opravdu prostě blbosti neskutečný řešili. A vůbec to nešlo do nějaký hloubky. Já teda upřímně řečeno taky ne. Já se mě zajímalo, jak to tam cinkne v té pokladničce, že jo, a další nešťastnice mi tady se ho dala ty prachy za to, aby byla hubenější, stejně nebude. 95% lidí má jojo efekt, prostě to tak je. Ale že teď se to v podstatě úplně změnilo a těm lidem jako dochází, že vlastně to, jak žili doteďka, takže stojí za prd. Že vlastně se dostali na nějaký to rozcestí, ale to, že ten život stojí za prd, tak se třeba projevil na tom těle, na tom zdraví, na té postavě, jo, na tom přemýšlení a tak dále, a že prostě potřebují někam jinam, protože když se zase vrátím k tomu jídlu, jak je to všechno provázané, to naše stravování, to, co nejvíc formuje, jsou naše emoce a naše pudy. To už říkal Platón a Marián Jelínek krásně to přetlumočil do češtiny, že celý náš život je naložený na koňském povoze, my jsme ti vozatajové, táhnou ho dva koně, jeden se jmenuje emoce a druhý se jmenuje pudy. A pouze v případě, že zvládám tyhle dva koně, tak se mi ten život odvíjí, nebo jde tou cestou, kterou chci, aby šel. A v případě jídla já si dovolím ještě to trošku rozšířit, že emoce byla kůň, hřebec a pudy byla klisna, ty dvě mrchy se spářily a vzniknul třetí kůň, zmetek, ten se jmenuje závislosti. A ten kůň je takový ten, jak vždycky chodili ty cirkusáci a měli toho koně za tím vozem, teď tam byl jako do zálohy, no tak tato mrcha se občas postaví na zadní a celý to převrátí úplně někam jinam, protože skutečně v tom jídle, pokud nezvládám svoje emoce a svoje pudy, tak si prostě vytvořím závislosti, které mě nějakým způsobem trošku kompenzují a dávají mě dohromady. Tam ty rodiče, že jo, velký, vodějí ty své velký děti a říkají, to rozbitý, opravte to. Říkám, tak opravte sebe, no to přece, vás nikdo nemůže chtít, že jo, to my už jsme starý, že jo, to na nás, ale tohle opravte, že jo, tohle je rozbitý. Já vždycky mám z toho chutí říct, jak ten dědeček hříbeček říká, sám si ztratil, sám si najdi. No a příklad nějakých těch teda komplikovaných jídel, nebo těch už jako překombinovaných, čemu se teda vyhnout? On si stačí přečíst etiketu. Vždycky, hele, ta věc je vždycky zabalena. Vždycky. Že nevidím jediný důvod, proč bych balil rajčata, že já psal, obsahuje rajčata. Že jsou prostě rajčata. Ale tyhle ty věci jsou vždycky v krásném obalu. Vždycky. Vždycky mají úžasný logo nějakého slavného výrobce potravin. Když to otočíš, tak je tam 30 surovin a z toho 25 nerozumíš. A v kuchyni si je v životě nepoužil. Takže to je ta nejjednodušší rada, takový to... Já si vždycky vzpomenu na svého profesora ze střední školy, když jsem jako trošku drze odpověděl na otázku houby, jsem něco zeptal ohledně houba, protože já jsem tam zrovna řešil něco jiného, asi se spolužákem nebo tak, a o houbách jsem nic nevěděl a nevím doteďka. Tak mě nenapadlo nic blbějšího, než mu říct, víte, soudruhu profesore, já houby nejím, tak je nezbírám. A teď on vyletěl od té katedry a říká, a to je jiná správná odpověď. Slyšeli jste to? Co neznám, to nežeru. Takže tady máte odpověď. Na to. Takže to, co v podstatě, když je to věc, kde jsou jahody a je to červenější než jahody a sladší než jahody a jahodovější než jahody, no tak to je zrovna to, co je blbě.